Čau lidi, já jsem Kamikaze.cz a Pauris. A já vás zdravím. udáš ho? Omluvte mojeho kamaráda za nesmělý pozdrav, protože to je úplně retard. No vole. A máme tu právě jedny informačky, takže začni ty, protože ohledně tvýho počítače a takový. Ok, ale já jsem vlastně retard. No tak to je jedno. Ode mě teďka videa nebudou, protože já mám úplně v čoudu reproduktory a videa ode mě můžete čekat až tak v polovině listopadu nebo v prosinci, nějak na začátku. Sorry, že ti skáču do řeči, ale ty budeš natáčet, ale jenom bez tvýho zvuku. No, bez mýho zvuku, no, budu tam házet takový Mixtapey a takový. a podobně, no. No, já bych řekl jednu připomínku a to bude ohledně toho, že pokud budete chtít pozadí na plochu, nebo budete chtít, já nevím, nějakou pozadí na plochu, na YouTube, logo a takovýho, tak mi napište. Ale budete muset jednu věc udělat. Like a odběr. Nic víc nechceme, jo, prostě. Ale nemusíte dát odběr, jo, ale aspoň ten like za to, no. A Jako, co? můžu ti, jako, nechceme po vás odběr, nechceme jako vás vydírat, neberte to jako vydírání. Pokud budete chtít, tak prostě Je to něco za něco prostě, tak. třeba lajka na to dejte, ale Neberte to ve zlým, no prostě. Sorry, že takhle skáčeme do řeči. jo, ale odběr nemusíte dát, ale pokud se vám naše videa budou líbit, tak určitě neváhejte a dejte ten odběr, no. Za ty 3 sekundy vám to nestojí. Teda stojí. Jo, jinak, že ještě že řeknu jednu věc, připomínku, že někdo mi tam psal, že máme hlas tak, jako, že jsme 12letý děcka. No, je to pravda, věk přímo říkat nebudu, ale Jsme prostě takový, jaký jsme a nic s tím jako dělat nebudeme. Jestli nechcete, tak nás neposlouchejte, nikdo vás do toho nenutí, prostě jsme takový, jaký jsme, no. A až se nám změní hlas, což bude za chvilku už, protože už na to docela máme i věk, jo, takže to budou videa asi častěji, co? Asi jo, no. Teďka to bylo takový to už spíš jen budeš tak. mít, a to budeš mít už i ten počítač, jako. No, to určitě. Jinak dělal toto pozadí jsem dělal já, tady je Pauris X Kamikaze, to znamená, že Pauris versus, nebo prostě versus. Prostě, že já a Pauris, a tady je like, odběr, že jo, a takovýhle bych vám mohl udělat třeba do nějaký informačky nebo takový. Pozadí máme tady, pokud budete chtít takový udělat, tak něco takového. Tady to jsem zrovna dělal jedný, co nám dala odběr, je to holka. Docela pěkné, no a to už je mimo téma, takže ještě chceš něco říct? No, tak já bych chtěl říct něco ohledně té stránky, je zatím ještě v úpravách, bude určitě v popisku videa. Už jsem na to dělal i upoutávku, ale ještě se dodělávají se nějaké stránky a podobně úpravy. Tak a to je asi všechno. No, ale tak my se s váma loučíme a příští díl bude o Minecraftu. Někdo, nějaký človíček nám tam psal, že chce tutoriál na nějaký Minecraft nebo na CSko. Takže my uděláme první z Minecraftu a když bude si žádat, tak my uděláme i z Counter Strikeu. Ale ještě nám nenapsal konkrétně, co by chtěl vysvětlit. No, to ještě ne. A ještě něco teda ohledně těch tutoriálů, tak já bych se vrhnul na ty tutoriály s tím CSkem, protože ode mě teďka v nejbližší době zítra nebo ještě možná dneska tam bude večer a bude to jak si dát spray logo do Counter Strikeu prostě. No tak to umím taky, ale nemám na to ten program hotelu blablabla. Jo, jenže tak když jdeš na YouTube, tak málo kdo to ví, že málo kdo to umí. No jasný, no. Ale ještě jedna věc a to, že vlog nečekejte, ten bude tak za 1000, možná i víc za odběru, že jo, Dave? Ano, protože nechceme se hnedka takhle zobrazovat, jako. Jinak neřeknu vám jeho jméno, ale jmenuje se, takže zatím čau.